soutěže do Hacůvka přijel, takže jsme to pořadí dali nějak dohromady teďka o přestávce. Takže říkám ještě jednou, kdo z manšaftu, které tady jsou, jsem je náhodou nečet a nezařadili jsme je do startovní listiny, nech se dostaví sem k časomíře a můžeme to upravit, protože mohlo se stát, že jsme na někoho zapomněli a neradi bychom nějaké družstvo, které sem zde přijelo, aby se na start nedostavilo, protože jsme na něho zapomněli. Takže slyším, že stroj klubu Zrajce už je nastartován, no, takže 10, je ne? připraveno ke startu. Už 43 sekund. Hrošák říkal, že mám dřív. Takže máme Předčasný. zde předčasný výběh. Hele, kameraman Cuja. A kolik už tam máš? 2 minuty? Minutu. Jenom 3 minuty. A druhý start byl úspěšný. Zaváha. Tam jsme viděli veliké problémy vzadu na to. Ano, a já bych poprosil kostiček ven, kluci z Rajce mají pro dnešek vyděláno. Jak se to Doufejme, že si na zastavuje? ten karneval na to